Vážení spoluobčané, vážení hosté, milá mládež, vítám vás jménem výboru sboru dobrovolných hasičů na oslavách 100. výročí založení hasičského sboru v obci. Zvláště velmi srdečně vítám mezi námi zúčastněné sbory dobrovolných hasičů, vojenský záchranný pluk civilní obrany Bučovice s velitelem majorem inženýrem Miřejovským, potom zástupce okresního sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska, pana Koutného a paní Fabiánovou. V poslechu nám bude hrát dechová hudba z Koroňáci. Nyní bych vás seznámil s historií založení sboru v obci. Tato historie je uvedena v pamětní knize sboru dobrovolných hasičů, o kterou se do poslední doby staral kronikář naší organizace pan Rotrekl Jaroslav, číslo 68. Cituji z pamětní knihy. Obec Letonice leží v dolině a čítala 187 čísel domů a 80 stodol s převládající krytbou čidlicí a slamou, z čehož v obci mnoho požárů pocházel. Obec, mající vozovou stříkačku, do které se voda donášela, 10 metrů hadic, 3 obyčejné žebře a 4 trácí háky. Obec však nemajíc sboru hasičského, trpěla tímto nemalou škodu, poněvadž občané nepodléhají poslušnosti, tak jak sbor hasičský, nedovedli neštěstí, které obec naši často stíhalo odolat. Aby však obec těmto nesnázím předejít mohla, podán byl návrh Františkem Kaplíkem, toho času představeným obce, aby zřízen byl dobrovolný sbor hasičský. Návrh byl se souhlasem veškerého občanstva přijat a na to byl zvolen zřizující výbor a sice Jandl Bartoloměj číslo 9, Lefner František číslo 87, Partika Josef číslo 27, Matyáš Václav číslo 18 a Hála František číslo 20. Tento výbor byl povinen předně se starat o stanovy, které také zpracovali. Tyto stanovy, patřící již pro dobrovolný hasičský sbor v Letonicích, dostali úplného schválení od obecního výboru 21. března 1895 a od zemského výboru v Brně 18. dubna 1895. 30. července 1895 se konala první řádná valná hromada, kde byla provedena volba starosty, výboru a náčelnictva. Starostou byl zvolen farář Ludvík Kodár. Do výboru byli zvoleni Kaplík František číslo 132, Hála František číslo 20 a Partika Josef číslo 27. Do náčelnictva byli zvoleni Slavý Josef číslo 72, Matyáš Václav číslo 18 a Lefner František číslo 87. Sbor tehdy čítal 29 činných členů. Z 14. srpna roku 1895 obdržel nově založený hasičský sbor novou jednoproudovou stříkačku s příslušenstvím od firmy R.A. Smejkal. Sbor koná žňovou hlídku, pořádá zimní a lesní cvičení a odebírá odborný list ochrana hasičská. V roce 1905 je postaveno nové skladiště a leziště. V prosinci roku 1911 se sešel hasičský sbor spolu s čtenářskou besedou a sdružením venkovské omladiny a bylo projednáno pořízení nového jeviště ke hraní divadelních představení. V roce 1914 propukla první světová válka. Nastala zádoba i pro hasičský sbor. V této době měl hasičský sbor jen 5 členů, neboť všichni ostatní odešli do války. V tuto válečnou dobu hasičský sbor nevyvíjí prakticky žádnou činnost. V březnu roku 1918 se sbor rozrůstá na 20 členů. Byli přijati za členy sboru mladí občané, kteří nemuseli odejít do války. V roce 1919 už hasičský sbor konal svoje letní a zimní cvičení a žňovou hlídku.
V roce 1920 bylo prodáno jeviště nově založenému spolku divadelních ochotníků. V roce 1925 zakoupilo představenstvo obce a obecní rada pro hasičský sbor novou motorovou stříkačku s příslušenstvím od firmy R.A. Smekal v ceně 52 700 korun. Tohoto roku byly přijaty nové stanovy a funkce v hasičském sboru jsou starosta, náčelník, vzdělávatel a smírčí soud. V zimních měsících roku 1929 se hasičský sbor zúčastnil záchranných prací, neboť tenkrát napadlo hodně sněhu a byly kruté mrazy až minus 32 stupňů. Někteří občané měli svoje domky zaváty sněhem tak, že do domků chodili tunely. V letních měsících zase hasičský sbor pomáhal občanům čerpání vody ze zatopených domků. V roce 1933 byla zbudována požární nádrž na Baříně. V rámci 40. výročí založení hasičského sboru v roce 1935 byla sehrána za spoluúčinkování divadelních ochotníků hra pro čest hasičskou. V hasičském sboru je zřízen samaritní odbor. V roce 1940 se stává náčelníkem hasičského sboru rozrekl Jaroslav číslo 68. V roce 1941 byla zakoupena nová dvoukolová stříkačka od firmy Chotěbor Brno, která je majetkem sboru doposud. Po skončení druhé světové války se práce ve sboru rozvíjí. Jsou prováděny nové hlídky při divadlech a kinopředstavení a jsou pořádány ostatkové zábavy. V roce 1949 byl postaven sušák hadí a v roce 1950 byla pořízena nová siréna. Tolik tedy z historie sboru dobrovolných hasičů a nyní bych předal slovo panu Kopečkovi, který vás bude provázet dnešním odpolednem. Vážení občané, hasiči, sešli jsme se zde, abychom si prohlédli a zhlédli bohatý program velkého odpoledne hasičského zde v Letonicích. Ze zprávy, kterou jste právě vyslechli, jste se dozvěděli o celé historii 100 let trvání hasičů v Letonicích. Je opravdu co oslavovat. Celá řada funkcionářů se změnila za tu dlouhou dobu 100 let. A poděkování si zaslouží všichni ti, co tu káru hasičskou táhnou stále dál a dál. Sbor Letonice je mezi nejlepšími sbory na okrese Výškov. Proto i dnešní odpoledne ukázky hašení za starých časů i soutěž v požárním sportu budou jistě pěkné ukázky a zážitky na toto výročí veliké, které dnes se v Letonicích oslavuje. Zanedlouho to tedy vypukne. A podle plakátu jistě víte, že nejprve to budou ukázky zásahů se starou hasičskou technikou. No a uvidíme zásah se stříkačkou 4kolovou ruční taženou koňmi. Tak stříkačka, ta je ze Šaratic a koně je z Klobouček. Jinak uvidíte, že i tato stará technika dovede ještě hodně toho udělat a že jako provizorium by mohla klidně nastoupit v případě vynechání motorových stříkaček. No jako další pak bude ukázka zásahu Tatry z Uhřic. Je to otevřená autostříkačka z roku 28, která doposud je v provozu a hasiči vám předvedou, co ještě tato stařenka dovede.
No a nyní již čekáme na pořadatele, kteří zajišťují první ukázku. Ze Šaratic a s koňmi tedy z Klobouček, jak už jsem vám řekl. A zanedlouho zhlédnem práci hasičů z dřívějších dob tady s touto starou technikou. No, budou mít na co stříkat, protože dole v prostoru už nám začalo hořet. Už se nám tam velmi vydatně kouří. Takže vznikl požár. Někdo ho tedy ohlásil, byl vyhlášen poplach a jednotka hasičů by tedy měla vyjet k požáru, zajistit uhašení tohoto požáru. Ano, hořelo, hoří a hořet bude. Ať už z technických závad nebo z nedbalosti, stále to máme na mysli. A už máme tady stříkačku vodního zdroje. Savíci ponořili do vodní nádrže, vypřáhnou koně, odvedou koně mimo a mezi tím už natahují dopravní vedení. No a pokud by tam byl suk, tak by to nestříkalo. A už nám tam začínají pumpovat s heronovou bání, která byla velkým vynálezem pro tu dobu, protože toto už byla opravdu výkonná stříkačka. A vidíte, jak už nám to stříká pěkně. A přímo do požáru. Takže hasiči z let 1850 a víc nám tady předvádějí to, co dovede tato stará koňská čtyřkolová stříkačka. Tak jak otázka to jistě stačilo, udělali jste si přehled, že ten dostřík těch 30 metrů to ještě pořád má a že by dovedla udělat i u požáru kus dobré práce. Takže můžeme zatleskat hasičům ze Šaratic za jejich předvedení jejich historické stříkačky. Bylo to velmi pěkné a každý si z vás jistě udělal obrázek, jak to tedy, když ti stařečci naši byli hasiči, jak to tedy dělali při vzniku požáru s těmito stroji. No a nahoře u tanku se už připravuje druhá ukázka a tam již uvidíme poněkud výkonnější stroje, už benzínové stříkačky, autostříkačku z Uhříc. Toto vozidlo je, tak nám odjíždí Šaratice, vozidlo Uhříc je ze závodu Tatra z Kopřivnice z roku 28 a byla to vzorová karoserie provedená na tomto vozidle v závodě dřevospracujícím v Břeclavi. Vozidlo je majiteli předáno v roce 29 po těchto úpravách. V pozdějších letech odkoupila firma Hrček a Neugaber v Brně továrna hasicí zařízení toto vozidlo a přistavila ho na hasičské pohotovostní vozidlo s odstředivým čerpadlem vpředu pro jednotku hasičů ze Slavkova u Brna. Tedy toto vozidlo původně bylo ve zbrojnici u hasičů ve Slavkově u Brna. Při typizaci hasičských vozidel ve větších městech byla tato vozidla
dávána do šrotu mnoha, ale toto vozidlo bylo dáno do Uhřic, kde bylo členy opraveno a slouží doteďka pořád hasičům pro ukázky a už taky řadu neboštíků hasičů to odvezlo na jejich poslední cestě. Tato stříkačka má 6válcový motor benzínový chlazený vodou, obsah válců 2304 kubiky, centimetry a průměr válců 70 mm. Výkon motoru je 40 koní při 2000 obrátkách, takže těch 40 koní už na tu dobu byl opravdu velký výkon u této Tatry. A dokonce nejvyšší rychlost, toto vozidlo už mělo povolenou 100 km v hodině. A výkon čerpadla, kterým je vybaveno toto vozidlo Tatra, je 1600 litrů za 1 minutu při tlaku 12 atmosfér. Takže dopravní vedení klidně může být dlouhé i 200 metrů a útočné vedení ještě i 300 metrů. A obsluhuje tuto stříkačku celkem 8 dobrovolných hasičů. No a nyní už vidíme nasednutý na vozidle a v zápětí nám dorazí toto vozidlo sem opět k vodnímu zdroji, aby si za pomocí savic načerpalo vodu do čerpadla tak hasičský dobrovolný sbor Uhřice přijel k požáru. Provádí to ale cvičně, vidíte, že tehdy fungoval i naviják dvoukolový, který byl velmi dobrou věcí, poněvadž až 300 metrů linka se mohla z tohoto navijáku rozvinout v co nejkratší době, bez spojování hadic, poněvadž ty hadice jsou už na tomto navijáku spojené. No a opět nám hoří, takže bude na co stříkat. Strojník právě provedl vysání vody. Voda se dostala do čerpadla a z čerpadla se již dostává do dopravního vedení, do těch tlustých hadic. Z těch tlustých hadic je převedeno přes rozdělovač na 2 tenké a 1 tlustou. To je útočné proudy. Výborně, výborně. To chce potlesk. Vidíte, jak obětavě se na to vrhne, jinak se byl mokré durch. Děti z kroužku, ať se připraví u křížka. Tak tady toto prasknutí hadice bylo imitované, to mělo být. Právě vám chtěli ukázat, jak někdy je nutné obětavostí hasičů, aby ten požární útok se zažil. Teď už vidíte podílení hadice, plný výkon tady tohoto čerpadla, které dává 1600 litrů za 1 minutu. Vidíte, že dokonce prostřední proud je B, to je ta tlustá hadice, který dává 400 litrů za 1 minutu a 2 proudy C po 200 litrech, který u proudí momentálně stříká 800 litrů vody. Tak ukázka hasičského sboru z Uhřic je tímto ukončena. Právě se
vylévá voda z čerpadla a nastává likvidování hadic, smotání a ukládání na hasičské vozidlo. Co? Tak nám hudba dohrála a nyní zhlédneme vystoupení mladých hasičů z kroužků. Jsou již připraveni, mají dokonce už svoji 12 natočenou, nastartovanou, materiál je připraven a čekáme jenom na rozkaz útokem vpřed. Pak uvidíte, jak bleskově dovedou mladí hasiči pracovat s materiálem, se stříkačkou, se salicemi a jak dovedou stříkat tam, kde by bylo potřeba. Budou pracovat s vodou, ne na sucho, takže uvidíte na konci proudnic také výstřik vody. Normálně při soutěži stráží terče
v tomto případě provedou pouze výstřih, abyste viděli, jak to zvládnou. A bylo odstartováno. Paní Jitka Fabiánová, která je má pod palcem a která je nacvičuje, je odstartovala. Provádí přešroubování savíc. Sací kož nasazen a jenom ho teď dostat do vody. A útok už je dopředu. Všechno je spojené. Strojník správně dotahuje ještě savíce, protože nedotažené savíce by mohly způsobit, že by se těžko vysávalo. A už vysává vodu z nádrže. Číslo 4 drží ponořený koš ve vodě, rukávy mokré, ale to nevadí. No tak, bylo to málo dotaženo. A už nám jde voda. No, trochu plynu víc a bude to. Takže mají dvě hadice B po 10 metrech, pak je rozdělovač a pak jsou další dvě hadice C po 10 metrech. Mladí hasiči pracují s poloviční délkou hadic. Normální délka hadic je 20 metrů. A pěkně jí to stříká. Takže mladí hasiči z kroužku vám tady předvedli to, co se provádí na závěru hry Plamen, která je celostátní hrou pro mladé hasiče. Však v Letonicích je také skupina mladých hasičů, která nacvičuje a tady toto je jim jistě dobře známé. Pokud by nebyli rozjetí už po dovolené, tak se viděli ukázku i letonických mladých hasičů. Proto poděkujeme kroužeckým mladým hasičům za tuto pěknou ukázku, která vám ukázala, jak dovedou i mladí hasiči pracovat tady s tímto materiálem. Musí se to ale pracně učit a co je nejdůležitější, je nutno cvičit přesnost a důslednost u této práce v hasičině. Poněvadž každá drobnost, nedůslednost by mohla způsobit, že voda se nedostane k proudnici a pak dále do ohně, tak jak by bylo potřeba. A místní hasičský sbor je připraven k ukázce požárního útoku požárním sborců. V Letonicích máme dobré hasiče a nyní přišla chvíle, aby se se svojí prací pochlubili i všem občanům Letonic. Proto pozor, místní sbor dobrovolných hasičů v Letonicích bude provádět v zápětí požární útok. Ano, děti, pozor tam, protože to bude blesk. A bylo odstartováno sešroubování savíc, dvou nasazení koše a dokonce první proud už je vpředu, druhý proud taky, rozdělovač, dotáhnout savíce, výborně, nasátí a tam
Rašovicích provede požární útok odborných hasičů Křižanovice. Stříkačka prověřena. Velitel dává ještě poslední pokyny. No a pro zajímavost, pokud chcete znát nejlepší čas takovéhoto požárního útoku, jak se tady ukázkově nyní předvádí, tak nejlepší jednotky v rámci republiky, například Bystřice, tí dosahují času 26-27 vteřin. Takže tak rychle to asi nebude, ale i naši požárníci na okrese jsou celkem dobře připraveni a v rámci velké ceny okresu soutěží v řadě obcí tady v tomto požárním sportu. Dokonalou opravdu dokonalou přípravu. Základna nesmí být širší jak 2x2 metry, tak jak je právě tady tato podložka, na které je stříkačka a veškerý materiál. Ani se mohou být kus kotoučí a nebo tak jako vata v balíky tak poskládané na této podložce. Proudnice se nesmí dotýkat spojek. Toto všechno po odstartování se na této základně pospojuje a celé se to táhne propojené dopředu. Takže sbor dobrovolných hasičů z Rašovic je připraven k provedení požárního útoku. Tak, družstvo, útokem před! Stavíte, to je první nabírající vodu do jedné ze stavic, aby nemuseli tolik vysávat stroje. Tak požární útok úspěšně proveden a byl to opravdu pěkný čas, ve kterém to hasiči z Rašovic provedli. Vidíte, že je to sehraná parta, která dovede pak i u požáru odvést kus dobré práce. A právě proto se připravují na soutěžích, aby při skutečném požáru bylo možno co nejrychleji a co nejodborněji zasáhnout. A jestliže se podíváme na statistiku, tak opravdu potřebujeme, aby byli všichni požárníci ve všech obcích i městech dobře připraveni, poněvadž nám stále dosti hoří. Jenom loni při požárech v naší republice vzniklo 1442 požárů. Co ale horší, při těchto požárech bylo 118 lidí usmrceno a 832 osob bylo zraněno. Proto požáry opravdu hrozí v každé domácnosti, v každém podniku i družstvě
a je třeba zejména preventivní činností zabraňovat vzniku možných požárů. Ani letošní rok není příznivý. Pokud čtete tisk nebo sledujete televizi, tak od začátku roku, to je do poloviny letošního roku, je to již přes 8 000 požárů, které vzniklo, a dokonce 59 osob při těchto požárech zahynulo. V okrese Vyškov nám také slušně hoří. Za minulý rok na okrese Vyškov vzniklo 105 požárů se škodou téměř 4 miliony korun. U těchto požárů byly 4 osoby usmrceny a 13 zraněno, z toho dokonce 3 hasiči. Výjezdů ze zbrojnic bylo 264 v minulém roce a zachráněno včasnými zásahy a pohotovými zásahy jak hasičů z povolání, tak dobrovolnými jednotkami bylo zachráněno hodnot za 51 milionů korun. Takže ono se to opravdu vyplatí mít v obci dobře připravenou jednotku sboru dobrovolných hasičů. A znovu požádáme hudbu, aby nám něco spustila, než se připraví další jednotka, a to sbor dobrovolných hasičů Křižanovice u Bučovic. Hudba nám hraje v pěkné náladě, sluníčko nám svítí, je nám tu velmi pěkně a ukázky budou pokračovat. Připravují se sbor dobrovolných hasičů Křižanovic u Bučovic, aby vám provedli ukázkový požární útok, a jinak vám nabízíme, že si můžete prohlédnout bučovické vozidlo záchranného hasičského sboru okresu, které je přistaveno tady nahoře. Je to Liaska, kde vám na požádání otevřou jako to vybavení dveře, můžete si prohlédnout, čím je toto vozidlo vším vybaveno. Uvidíte ho v pozdějším čase také přímo u zásahu, kde bude provádět hašení s vysokotlakovou vodou jako tím nejmodernějším prostředkem, který nyní existuje. No a už se podíváme na hasičský sbor Křižanovic u Bučovic, který se již připravil, prověřil si stříkačka nastartována, hadice naladěný, i savice, družstvo stojí připraveno na čáře, a tedy družstvo na můj povel, děvčata, odchod. Tak dobrý, no vidíte, děvčata vám chtějí pomáhat s útokem. Tak požární družstvo útokem před. Tak a Křižanovice Bučovic vám předvádí požární útok. A už nám jde voda. Voda už je zrcadlým vedením.
Výslovně úspěšně skončil požární útok jednotky Křižanovic u Bučovic. Vidíte, že i tyto hoši jsou velmi dobře připraveni. Nějaká ta zapomenutá proudnice, to se vždycky dožene a doběhne. No a než bude provedena další ukázka, opět požádáme hudbu o zahrání. Chtěl bych vám poděkovat za to, že jste vydrželi při těch různých politických dobách, které se u nás jako dělí. Jediná organizace, která vydržela celou tu 130letou tradici. První sbor, který vznikl před 130 lety, byl ve Varvarech, vy jste byli o něco pozdější, dnes slavíte 100leté výročí. Je spousta sborů na okresích, kde taková dobrá práce se neděje, jak tady u vás v Letonicích. Máte zde celkem dobrou návštěvnost, máte zde i spoustu ukázek okolních sborů. Je vidět, že jste tady centrem nějakého hasičského dění na tom spodku tady tohoto okresu. Já jsem přijel až z hora, až ze Studnic, to je z hor, kousek vekš. Tak, už se to znovu naskočilo. Vy tady máte větší výhodu v tom, že tady máte teplejší klima, můžete tady déle pracovat jak s tou vodou ze vším možným, ale zase je potřeba říct, že všechno záleží na tom, jaká bude spolupráce s obecníma úřadama. Já myslím, že zde tu spolupráci máte dobrou, jinak těch 100 let by se nedalo ani naplnit. Máme spoustu organizací, kde tato spolupráce skřípe, okresní úřady nebo obecní úřady zavírají sbory dobrovolných hasičů ze zbrojnic, dělají různé sklady, restaurační zařízení. Už to znovu naskočilo, takže k těm obecním úřadům té spolupráci, tady ta spolupráce, jak jsem předeslal, je asi dobrá, protože jinak by se dalo uskutečnit, ale máme na okresě i takové věci, kde se píše až do prezidentské kanceláře, že se ruší sbory, dělají se z toho různé skladiště a podobně. Nechtěli bychom se toho dočkat po té 130leté tradici, aby se toto dělo ve více obcích a vůbec ne v žádné obci na našem okrese a ne v celé republice, protože hasiči svou tradici 130 let potáhnou dále a kdo se dožije i tady v těch Letovicích dalších 100 let, to bude 200 let, takže potom může podle kronik hodnotit, jaká spolupráce byla, jak vůbec si vedete. Jinak vám bych chtěl ještě jednou poděkovat za to, že tady těch 100 let jste uskutečnili, že jste ukázali lidem, co hasiči znamenají, jak by bylo potřeba prostě se zachovat v té požární ochraně nebytní mateřství a jestliže bude nějaká potřeba pomoc, aby ta pomocná ruka těm hasičům se vždycky podala.
Všechno záleží na tom, jak budete vy aktivní, hlavní občané, jak budete spolupracovat, jak budete pracovat, jak budete zapojeni do celého dění, jak budete uvolňovat své děti, v kterých vidíme své zástupce, kteří budou naplňovat a táhnout to další naše břemeno dál do těch 200 let, jak jsem předeslal. Děkuji vám za okresní sdružení do Výškově, vám přeji ještě jednou všechno nejlepší. A nyní se opět vrátíme tedy k velkému hasičskému odpolední, kdy budou další ukázky, ale to už moderní techniky a uvidíte nyní nejmodernější ohnivzdorný oblek proti sálavému teplu. Bylo by dobře, kdybyste se jako diváci přesunuli na spodní část vašeho náměstí, to je k havarovanému autu bílému, které bude do budoucna hořet. V tom prostoru kolem toho auta budou prováděny ukázky s ochranným oblekem proti sálavému teplu a pak vojenský záchranný pluk civilní obrany Zvučovic provede ukázku lehké pěny za pomocí přístroje Turbon. Takže uvidíte ukázky opravdu, které jste nikdo zatím nemohli vidět. To nejmodernější, co existuje tady v tom našem prostoru na Liškovsku, dnes máte možnost zhlédnout. Tedy do plamenu máme možnost vstupovat na určitou dobu a nic hasičům neudělají. Předvede vám to jeden hasičů z povolání a dokonce zdá se mi, že je to váš občan z Letonic, ne, není? Tak v tomto případě to bude voják, který je oblečen do světlého, příplného obleku a bude procházet ohněm a uvidíte, že se mu nic nestane, protože pak se vám ukáže vysvědčený z toho. Tak už vidíme plameny, i černý dům, hasič oblečený do ochranného obleku OL2 je připraven, aby prošel tímto ohněm a projde pravděpodobně několikrát. A pak tuto hořlavou kapalinu na těchto nádobách, která je tam rozlítá, budou hasit vojenští záchranáři vojenského záchranného pluku CL Zvučovic. Ano, už vidíme právě ukázku, kdy do plamenu vstupuje hasič ochranným oblekem proti sálavému teplu a proti plamenům. No a vidíte, že jsou to pořádné plameny, páč při hašení hořlavé kapaliny nám vzniká teplota přes 2000 stupňů. Tady tento oblek je ze vybavení jak vojáků, tak i stanice hasičského záchranného sboru v Zvučovicích a samozřejmě i na centrále ve Liškově. Takže pokud by bylo potřeba těchto obleků více, dají se jako zajistit z těch dalších stanic, aby mohli přímo požáru zachraňovat postižené osoby. V zásadě do ohně ale nechodí nikdo v tomto obleku jenom sám, vždycky chodí ve dvojicích, aby si případně mohli poskytnout pomoc.
No a nyní vojáci provedou zásah pěnou. Už mají nachystanou proudnici a ta proudnice je poněkud odlišná od proudnice na vodu. Je to pěkný kastrol nebo kýbl, ze kterého bude tato pěna stříkat. Právě pěna je nejúčinnějším prostředkem pro hašení rozlitých hořlavých kapalin po zemi. Také ruční hasicí přístroje pěnové se právě zavěšují do prostoru, kde jsou hořlavé kapaliny. Pěna pokryje tuto plochu té hořící kapaliny, zabrání přístupu vzduchu této hořící kapalině a tím to prakticky uhasne. Ta pěna tam vytvoří, můžeme říct, takovou řeku, koberec. A už vidíme pěnu, jak uniká z proudnice a za chvílku bude po ohni. Ta pěna je opravdu velmi účinný hašební prostředek. Také pěnové střechy, pevněné stavby. Na to všechno právě se používá tady těchto pěn. V některém případě těžká pěna, někdy lehká pěna. Taková ukázka hašení lehkou pěnou za pomocí speciálního přístroje turbón. Je to voda a do ní je přimícháno pěnidlo. Vytvoří to hustou pěnu, ale velmi lehkou, která dovede vytěsnit z prostoru vzduch. Právě tady této lehké pěny se používá v továrnách hašení velkých ploch. Do takové velké haly se oknem nasune rukáv tady od tohoto turbonu a tím rukávem tam o šípce asi 1,20 m tam proudí neustále pěna. Tato pěna vysune ven vzduch a vyplňuje celý tento prostor a zabrání hoření v takovýchto velkých halách. Může to být zemědělská hala, jakýkoliv prostor, kde vzniká velké nebezpečí vodárů vlivem velkého množství vzduchu. A tomu vidíte tu pěnu je velmi lehká, když tam kouká vítr, tak se tam začne létat po okolí. No a tohoto je radost obyčejných dětí, které máme do této pěny potom vletí. Je to pěna naprosto neškodná, na oděv to nepůsobí, takže není problém se této lehké pěně jako proudit. Vidíte, že v momentě je to tam vyplná pěna, je to skutečně výkonný stroj, který může takové továrně naplnit ten provoz velmi rychle. Je to účinné hašení. 350, zjistíme do letnictví. To jsou 350, to musíme určitě, že vás už budu No a pěna nám tam lítá, je vidět, že už dofoukávají jako poslední skutek, že už tam šlo vzduchu jak pěny. No a teď to vojáci budou postupně. Připravují čas rozpadu, takže za hodinu tam nebude na tom místě takřka nic.
se připravují další ukázka, mohli by nám hudebníci takhle ještě něco zahrát. Dovolit jako ten výzkum do vrchu. Zvláště teď, když vidíte, že pod váma nic není a že jste tam jak na žitce. A už dál vodí domeček. Dokonale vyváženo a dokonale zakotveno ve 4 místech kromě jako stabilitu kol. A teď už vidíme, jak se spouští po tomto laně jako to provázku dolů. A když se tak zastaví, je to opravdu výhoda této karabiny, ale vlastně musí kopnout. A vidíte, že to nevyvící netrým, že to bude opravdu pěkná výška na záchranu tady punktovaném. No a každé družstvo hasičské je vybaveno nejméně 4 těmito lany, aby měl možnost provést záchranu sebe, anebo případně dalších osob. A na něj která je vybavena speciálním vyprošťovacím nářadím. Tato jednotka vyjíždí ke každé autohavárii v okruhu Bučovic a Laskova i Brna Velikova. Na loňský rok bylo jenom 22 autohavárií na E50 silnici Laskov na této většině stojí také kalkulací. Ty jsou vybavení opravdu speciální nářadí jako hydraulické nůžky, zvedáky, napínáky, mají speciální lačeníku na styl, které mají ale tam mají takové malé těličko, které se snadno to zcela rozvíjí. První příčně za pomocí rozvíjího zcela se podaří to prostoru dosáhnout podstatě a zachrání. Pokud to nejde, patří příklady udělají se a přijáží nůžkami nebo rozvíjínáky se práci děje, které opětně nejde nezezí, nebo se nůžkami rozpěře charakterie spekát a takovým výkladem rozvoru se pravděpodobně záchrana rozvoru.
a pokud dobře se vyprošuje, pokud to auto ale nechodí. Pokud se to vrátí, havaruje, nebo auto havaruje a začne hořet, občany i vyprošťovací práce jsou velmi nežnaděné, poněvadž nejprve je nutné toto havarované auto zjastit. Teprve pak se pokusí o vyproštění toho, co tam zůstalo. No a jak to vypadá, když havarované auto hoří, to uvidíme za díry, poněvadž tento zrak, který tady vidíte, bude zapálen a může připraveno do nahoře vozidlo, které zakopaní vysokotlačové zařízení hasičích vod provede likvidaci tohoto vražícího zraku. Zejména upozorňuji na to, abyste se stále dopadli od tohoto zraku, protože nejenom stále všechno vynávodou účtovní, ale také potravní prům, zejména ze skodadel, voličanů, který vzniká při vedení autě, je opravdu nebo vlastní a není potřebné, jak se toho načítat. Není to nic jiného. Tak hasičů, záchranu, bor, odvažku, dostanou do Lasko Suprna, které to bude hasit. Ale tato problém, Ano,
vás chtěl informovat o jedné věci. Tady předřečník nebo ten, který uvádí dnešní stoleté výročí, vám vykládá, kolik vznikne požáru, jaké jsou škody a tak dále, ale já bych vám chtěl vysvětlit, jak se bránit, když taková škoda vznikne, jakou finanční náhradu byste mohli dostat, jestliže budete pojištěni. Jsme tady hasiči a možná víte nebo nevíte, že jsme navázali na tradice a znovu jsme obnovili tradici hasičské vzájemné pojišťovny. Pojišťujeme všechno, prostě to běžný občan si může nechat pojistit. Pojišťujeme od domu trvalého bydlení domácnosti, pojišťujeme jachty, pojišťujeme odpovědnost za škody, pojišťujeme auta, pojišťujeme osoby přepravované vozidlech, pojišťujeme úrazy, pojišťujeme silnici, zkrátka všechno na si vzpomenete, máme výhodné pojištění, jako vždycky hasiči vám můžou nabídnout, děláme všechno, dá se říct levně, i když v této době levně, každý se musí nějak chránit, musí nějaké peníze zaplatit. Kdybyste měli zájem o jakékoliv druh pojištění, můžete se kontaktovat i tady zde na kanálu Josefa Hály, které vím, kde nás najde, rádi přijedeme a ne, že byste vás chtěli dneska nějakým způsobem, jak se říká, obrat o peníze, abyste byli pojištění, ale rádi vám vysvětlíme problematiku pojišťování, tak jak je to vlastně zvykem, že první si povykládáme a pak to můžete nechat pojistit, aby se vám lépe spalo. Děkuji. A tady v tom prostoru toho většinového kola bude provedena ukázka. Dětka, ze silnice.
Thank you.